Čau, vítáme tě u dalšího dílu s S14 a dneska konečně hodně pokročíme. Je teda klasicky, kolik? 21:50. Han už jde domů, teďka nám ospět natáčí intro a my tady s Honzou budeme ponocovat, protože máme pozinkované šroubky, máme hotové všechny díly, co jsme potřebovali mít na praškovaného Peti Matušíka a máme hotový podvozek, takže půjdeme dneska montovat. Já si myslím, že dneska uvidíš hodně hezkou věc, já už se nejde těším. Hezkou, ale komplikovanou, protože se nám smíchaly všechny šrouby dokupy, takže teď jsme trávili hodinu tím, že jsme si jako třídili ty šrouby aspoň nějak podle velikosti a takhle. To jsou pocle pro dospělé, kamo. No nic, nebudem to zdržovat, Hane, ty utíkej domů a my jdeme stavět. Protože jsme tady s Honzou sami, tak teďka se vrhneme na auto, na chvilku odložíme kameru a vždycky, když uděláme nějakou část, tak ti to natočíme, řekneme ti, co nás tam čekalo za záhodnosti a ukážeme ti, jak to parádně vypadá. Takže pomalu jsme se vrhli i na přední nápravu. Mě strašně baví, jak je to všecko úplně prostě na pořádek a na čisto udělané. Všecko pěkně zatíráme, všechny šroubky jsou pozinkované. To je radost. Samozřejmě bude mi chvilku líto s tím jezdit. Zapomněli jsme dát do zinku tyhle podložky. Tak je teďka obrousíme aspoň takhle a střikneme zinkáčem. Vždycky je dobré strát takhle do kartonu, protože stejně potřebuješ jakoby primárně tenhle vrch. Protože ten spodek je pozinkovaný ještě hezky. Ale ten vrch už je škaredý, takže to napícháš takhle pěkně do kartonu. A střikneme to aspoň zinkáčem. Necháme to uschnout, pak to ještě otočíme a střikneme ještě tu spodní hranku, i když ta není třeba, ale uděláme ji. Tak jo, já si budu dělat ještě ty brzdiče. Zastříkal jsem si to naším oblíbeným mafrasolem a snažím se ten prach z těch brzd odevšať odstranit. Doufám, že ten mafrasol neudělá nic akorát s válečkama, ale neměl by podle mě. Nemělo by to být až tak agresivní. A snažím se je vyčistit úplně maximálně. I když, jak už jsem říkal, mně se moc nelíbí ty zlaté, ale nakonec jsme se zhodli, že tam necháme. Na 92 chystáme speciální brzdiče. Určitě o nich natočíme video, ale ty ještě nejsou. Nazdar, tak to je on. To je ten tvůj krasavec? To je on, to je dědek, no. To vypadá to moc hezky. Jo, je to. Tady trošku lak vidím. Jo, to. Pojď. No ale našel jsem v jedné takové aplikaci, jsou trošku stočené kilometry, nějakých 40 tisíc. Blbost. Jako ten stav tomu neodpovídá, ale nějak se mi to nezdá. Já bych za to ručil. No ale tak jako když to nesedí, tak nějaká cena, co? Ne, to ne, cenzuru ne. Hele, víš co, jak se ti to nelíbí, mně se to líbí, ale je to... Chlapi, jedem, to nemá smysl tady. Jedeme. Buraní. Neříkáš, že to je všecko v cajku? Je to v cajku, kde to jde. Co jsou lidi? Já jsem vedl vždycky hrozně debatu se všema o tom, jestli stačí obyčejné brzdy, protože já jsem měl vlastně americkou verzi Z-ka a vždycky jsem vedl debatu o tom, jestli stačí ty klasické brzdy ze Z-ka, protože všichni se tam strašně chtějí dávat ty Bremba. Já jsem s tím autem docela jako jezdil a dost jsme s ním driftovali a nikdy se mi nestalo, že by mi ty brzdy zvadly. Je to o tom si tam dát dobré kotouče, dobré desky a dobrou brzdovku. Takže to je základ a potom samozřejmě, asi kdybych jezdil okruhy nebo něco, tak mi to možná nestačí,
ale na to moje využití úplně bohatě stačilo, nikdy mi ty bezdy nezvedly. Vlastně i mám kámoši Jagiho tady, s tím diskutu, taky o dost věcech, a on přesně říkal, základ je prostě dobré destičky, dobré bezdy a je to cajk. A někdy je to tak zažrané, že to nejde vůbec. Dívej, třeba tyhle plíšky, ty byly úplně celé, na ní byla vrstva toho brzdného prachu, úplně zapeklého a šlo to pěkně dolů. Má to vypadat jako nové. Jinak vlastně brzdy tam mám nové, já jsem objednával na race shopu a zase v podstatě já jsem na nich ani moc nenajezdil. Já jsem s tě autem celkově moc nenajezdil. Já mám momentálně strašný problém v tom, že se nám smíchaly všechny šroubky. Na hodně místech byly neoriginální šroubky, kdyby to byly originální, tak tady mám. Najde schéma a najdu si, že jo, co tam patří, nenajdu. Ale tím, že tam vlastně byly všude neoriginální, ne všude, ale na hodně místech neoriginální šroubky, tak je celkem problém dohledat, které to byly. Protože jak jsme ukazovali, že na začátku nám se ty šroubky smíchaly všechny dokupy, my jsme měli rozdělené zvlášť jakoby přední náprava, zvlášť zadní náprava, zvlášť motorák a zvlášť spodek auta. A být to originály, tak si najdu. Originály to bohužel nejsou, tak teďka trošku povědím s tím. No. Můžeš říct, kde jsi ty schémata našel, Honzi? Jo, že to je přímo od Nissanu, Nissan Aero EPC je přímo jakoby schéma rozkresu dílu. Tam jsou, podle mě tam jsou všechny auta, nejenom 14. A je to zase řezené od všeho, je to jakoby prostě rozkres celého auta, takže i když nevíme, kam něco patří, tak si to najdem v rozkresu a víme hnedka, kam to patří, jak to patří. Samozřejmě jsme si natačili nějaké videa pro nás, když jsme to rozdělávali, abychom věděli, co kde bylo. Ale tohle je úplně jako nejistější. To je základ si točit videa, kámo. Bez videí si podle mě v háji. Často jo, no. Haník teďka projíždí všechny závity. Ještě jednou radši, i když jsme měli zadělané. Do některých se jí tak dostala barva, tak je potřeba je prostě projet, aby tam šly dobře ty šrouby. A nezničil se na nich závit. Zrovna teďka používám závitník M8. Máme je všechny, celou sadu máme od AHA Profi. A zrovna tady ten mi nejde. Jo, protože tam ještě je zbytek po zadělání. And the shit stopped when I fall the plot. Neighbors call the cops and they heard mad shots. Saw me in a drop, 3 1/4. Slaughter, electrical tape around the door. Old school, new school, need the murder. Yes. To budem se hodně stočit dolů. Ale mě baví ty navleky, jsem rád, že mi je kluci poslali. Zde to asi není úplně jako na daily auto. Ale na tomhle to bude super. Jak se ti líbí, jak ty detaily jsou všechny prostě udělané. Mně se strašně líbí, kam to je všechno prostě na pořádek. Jinak pro ty, co mají štefty a driftujou, nebo jezdí a to změní kola, tak je dobré, já jsem měl takhle ty uzavřené šrouby vždycky. A když jsem driftoval, tak oni se zapekli a nešli dolů a dojebali se. Teďka jsem to vyřešil tak, že mám takovéhle matičky a fungují mi úplně skvěle, už strašně dlouho. Takže pokud měníš často a driftuješ, tak je dobré tam mít takové otevřené, protože oni mnohem líp chladí. Jinak tady se stal trošku fuck up. A to budeme se ještě dolakovat. Tady byl totiž i Gelidon, to překryl a bohužel jsme si toho nevšimli. No to lakování celkově bylo dost divoké v tom motoráku, takže tohle musíme jedině opravit, ale jinak si myslím, že se to povedlo parádně. Teďka nás čeká nejhorší práce, no. Rozbalit celou elektriku, zkontrolovat ji, zabalit ji zpátky, obtáhnout ji tou páskou. To bude morda. A to už budeme dělat v teplíčku někde venku, ne pěkně. Si sednem, kamo, jak když jsi loupat zemáky, si sednem. A budeme se tam v tom hrabat a budeme to rozdělávat prostě kousek po kousku. No. Elektřina hlavně běhne dlouhou trať. To je jediné, čeho se bojím. Jakože upřímně, elektřina je jediné, čeho se fakt bojím. Tak, to určitě no. Uvidíme. Vytrháme s tam všechny nepotřebné věci, ten basák jde pryč, všechno jde pryč.
a budíky natáhnu na nebo všechno natáhnu. Ty nechceš hudbu v autě? Ty nechceš spravit tunel? Kam v tomhle autě? To nepotřebuji. Musíš mít hudbu, aby si nechceš ten zbytek toho, co děláte. Jak to všechno skřípe, cepe a to, jo? Mm-hmm. Ne. Tak jo, asi jdem domů, ne? Půjdem. Honzo, co na to říkáš? Papa. Přesně tak, jdeme domů, schnou nám díly, co jsme nalakovali, v motoráku už hnedka všecko, nápravy jsou taky skoro celé hotové, a tady pod náma je pořád hromada šroubků, které nevíme, kam patří. Takže nás čeká ještě docela challenge, ale snad už to brzy bude. Pak motor a jdem. Elektřina. Elektřina, ajoj. Mm. O elektřině budeme natáčet podle mě samostatný díl, protože ji celou musíme rozkuchat. Budeme si muset nejspíš, pokud je to nějaký elektrikář, autoelektrikář, který by to chtěl jít s náma, my budeme strašně rádi, protože se do toho tolik nevyznáme a rozhodně by se nám tady hodil člověk, který by nám s tím pomohl. Takže pokud se právě dívá nějaký autoelektrikář, budeme strašně rádi, když za nám přijdeš a pomůžeš nám. A tímhle končí dnešní díl, takže mějte se hezky a vidíme se u dalšího videa. Zatím čau! If you're whipping off work, digging off dirt, or you're in a muck, or you're doing blood, bruv, I don't care, you would get served. Do it for my city and I bring them out first. Bruv, I've been burned, and I shit hurt. Couldn't get worse, thought I was cursed. I was on a one-way ticket to rehearse. Life is a bitch, but you live, but you learn.